vám pak povím tu historku o zdejším vodníkovi. Ale máte to tu opravdu hezký. A víte, co je tu nejkrásnější? Ty rána, viď? To taky, Marti. Ale ty večery. To my si lehneme a jenom posloucháme, jak tady z toho rybníčku kuňkají žáby. Víte, jinde ty žáby tak nepříjemně kvákají, ale tady dělají jenom. Lejš, Radime. Pane inženýre, a co děláte proti myším?